Dobrý večer, vážení přátelé. Já jsem sem přišel, jak už bylo řečeno, s tím vydražit absolutně poslední půlnoční noviny třídy ES4 v tomhle sále. Ještě jenom převedu. Nádherný barevný výtisk s vlastnoručním podpisem, a to je na tomto jedinečné, vážení přátelé, s vlastnoručním podpisem každého studenta třídy ES4. A to je, myslím, příležitost absolutně jedinečná. Nikdy v životě už nic takového si nekoupíte. Takže, vážení přátelé, vyvolávací cena je 100 korun. 100 korun, to je pakatel a zájem, doufám, bude velký. Takže přihazujte a prosím, hlaste se tak, že se budete hlásit, pískat, nevidím vás všechny, takže prosím vás, abych vás opravdu všechny viděl. Vyvolávací cena 100 korun. Tamhle pán 100 korun, dodá víc, dodá 150 korun. Tamhle táta, ano, tati, dáš 200 korun, výborně, super, 200 korun, dodá 250 korun, 250 korun, poslední výtisk, 250 korun, tamhle pro pána, dodá 300 korun, 300 korun, kdo se hlásí, výskejte, hvízdejte, nevidím nikoho, 300 korun, poslední výtisk půlnočních novin ES4, kdo se hlásí, nevidím nikoho, hlaste se, takovou příležitost už nikdy, absolutně nikdy nedostanete. Podpis každého studenta z třídy ES4, 300 korun, je to bakatel. Prosím, dodá 300 korun, poslední půlnoční noviny. Uvědomte si, že mě tady strapňujete, když se nikdo nepřihlásíte. Pro vás, prosím, přihlaste si někdo, mami, zachraň mě. Vážení přátelé, 300 korun, nic to není. Poslední půlnoční noviny třídy ES4. Pízdejte, pískejte, hlaste se, prosím, je to bakatel, 300 korun, nic to není. A opravdu takovéto půlnoční noviny už nikdo nezíská. Ano, takže jak vidím, nemám šanci, takže ano, kdo hvízdal, ještě jednou. Nevidím nikoho, tamhle pán, výborně, 300 korun, pan Rédl, nemám pravdu, nebo přítel slečny Rédlový, 300 korun, vážení přátelé, já vám děkuji za pozornost a příjemný večer. Tak já děkuji Davidu Maxovi, potom si těch 300 korun přijde vyzvednout. Já, když dovolíte, tak využiju skutečnosti, že tu zůstává, protože ho za chvíli budu potřebovat k demonstraci určité věci. Já bych chtěl říct, že teď, když dovolíte, bych na malou chvíli pojednal o učitelských koníčcích.